Hej chlapi, znám jeden dobrý. Chcete ho slyšet? Drž hubu, Hopkinsi. Co jste říkal Černochovi v uniformě? Promiňte, pane, dám si Big Mac se sýrem a kolou, prosím. Jsi blbější než Pražák, Hopkinsi. Zopakuj to, Sněhurko. Zopakuj to, Sněhurko. Jen žárlíš na můj velký černý klacek, to je celé. Držte huby. Chlapi, znám další. Víte, proč černoši? Ninjové! Tu máš! Jenny, přestaň hrát ty hloupé videohry a běž ven. Jo, jo, mami. Ještě minutku, už jdu. Pro vás s feferunkama, madam. Já si neobjednala pizzu.
Má navíc 9 mm. Mám jí? Thank you.
Zlatíčko, snídaně je hotová. Víš, proč Amici nemají filcky? Bo všichni chují bydlí v Kanadě. Hopkinsi, ty starý pytle sraček. Dali ti i umělé kule? Ale však víš, že mám kule ze železa. Tak jo, ať ti tu novou hračku nerozbijem. Rád tě zase vidím, Johne. Sakra, vypadáš jak něčí sekretářka. Uniforma vzdušných sil, na to dostaneš všechny buchty, kámo. Odešel jsem z armády. Mám ti to taky zařídit? Já s buchtama nemám problém. A ty si nech svou kancelářskou práci. Sakra, Hopkinsi, tolik let. Já myslel, že hněješ v rýžovém poli. Jak si to peklo přežil? Pohoda. Všecko to začalo, jak ti zasraní rákosníci poštvali raptory na mou prdel. Kušuj, Alíku. Kušuj, Punťo. Hopkinsi, potřebuješ pomocnou ruku? Tak pojďte vy zasrané komunistické slízké děvky. Dělej, Kovalsky, padej do vrtulníku. Tak a teď budeme mít malou party. No jo, hezkou malou party. Jen vy a já. Party. Malou party. Hezkou malou party. To bylo naposledy, co jsem Kovalského viděl. Byl to dobrý kluk. Na poloka. Zasranej bordel. Zajímalo by mě, co se stalo se Sněhurkou. Takže, co tě přivádí na venkov, Hopkinsi? Mám dobré zprávy a špatné zprávy, Johne. Nejdřív ty dobré. Zavraždili tvou bývalou manželku. Sákra. Už žádné alimenty. A unesli tvou dceru.
Neblbni, Johne, to je na policii, aby to zmákla. Pověz mi všechno, co víš, Hopkinsi. Mluv, už nejsme ve Vietnamu, Johne. Tady jsou zákony, nic ti nesmím říct. Teď poslouchej ty mě, ty skurvisine. Nikdy jsi neuměl strčit ptáka do ničeho jiného než do tlusté máně. Nevíš, jaké to je mít dítě. To není fér, Johne. A co ta holka na střední? Kde? Kdy? Jak? Nemáš ponětí, do jakých sraček se chystáš nakráčet? Nakráčet je ta snadná část. Vykráčet ven a mít celou prdel. To je ta těžká část. Připravili jsme společnou operaci FBI a vzdušných sil chycení velkého pašeráka zbraní. Zatím nevíme, kdo to je, ani odkud pracuje. Co to má s mou dcerou? Nebudeš věřit, Johne. Ale tahle banda, jsou to ninjové. Sakra, zase ti sráči? Utajení v gengu motorkářů jsem domluvil obchod. Bude za pár dní. Dostaneme je, Johne. Neměj obavy. Jak jsem slíbil. Hej. Víš, proč tví předkové putovali pouští po 40 let? Nějaký vůl ztratil prachy. Ani se nehní, blbečku. FBI. Překvápko, miluju překvápka. Miluju překvápka. Hej, Hopkinsi. Co tvá ruka? Sakra. Pozdrav od Smith & Wesson. Johne! Ty? Thank you.
Pojď blíž, promluvím. Kde je macera, blbečku? Takhle se nevítají, staří přátelé. Shledání. Miluju shledání. Hej, Johne, málem bych zapomněl, jestli chceš zpět dceru, mám pro tebe úkol. Sakra, kdybych věděl, že dneska chcípnu, tak si ještě zapíchám. Dost píčovin, Hopkinsi, to zvládneš, vydrž. Víš, Johne, je tu něco, co jsem ti nikdy neřekl. Pamatuješ všechny ty rasistický keci? Můj starý zemřel v koncentračním táboře. Sakra, Hopkinsi, to jsem nevěděl. Padl ze strážní věže.
Plukovníku, Američan je tady. Amík je ve Valverde. Díky, Bernardo. Martinezi, co je? Co máš s tím rádiem? Neměj obavy. Hodím na něj oko. Měl jsi mít sklopený zrak. To tě bude stát ruku. A nohu. Paráda. Bravo, Johne. Doufám, že malá rozcvička se ti líbila. Kde je moje dcera, blbe?
Jenny. Seržant Kowalský byl součástí mých experimentů, když jsem pracoval pro Sovětský svaz. Stejně jako tvůj kámoš Sněhurka. Bohužel, on to nepřežil. Ty bys byl skvělý pokusný králík, Johne, jen kdyby tě ten zasraný plukovník Jin nenechal jít. Nicméně pojďme k věci. Johne, jsi znám jako nejlepší válečník na světě a já potřebuju, abys vycvičil mou armádu ninjů a zasadil se o nové uspořádání světa díky mé nové organizaci. Pětiúhelník. Kowalský, nechej ji jít, to jsem já. John, nesnaž se, jeho mozek byl nahrazen výkonným 4 MHz mikroprocesorem, což z něj dělá perfektního vojáčka. Tak co říkáš na mou nabídku, Johne? Jestli chceš zpět dceru, budeš muset spolupracovat. Děcko chce něco říct. Zap všechny ty sráče do posledního, tati. To je moje holka. Do vrtulníku, rychle. Tati. Seržante Kowalský, stát. To je rozkaz. Ne. Jo. Níže. Pojď níže. Bohem, Johne. Myslím, že dohoda nebude. Neměj obavy, postarám se o tvou dceru. Já se o sebe umím postarat, ty úchylná sračko. Kowalský, je konec. To jsem já, John, pamatuješ? Pustí. Říkám ti, pustí. Co děláš, Kowalský? Neblbni. Říkám ti, pustí.
Jsi Američan, ale ve tvých žilách proudí krev ninjů. Jak říká zákon ninjů, musím tě učit umění ninjitsu. Uč mě. Pravý ninja ví, jak ovládnout 4 živly. Ale ty musíš ovládnout 5. živel. Vzduch. Oheň. Voda. Země. A čas. Soustřed se. Zapomeň všechno, co jsi znal. Nedívej se do minulosti. Nesní o budoucnosti. Soustřed se na teď. Co bude, bude. Thank you.
Pamatuj, můj americký učni. Pouze komando ninja může zabít jiného komando ninju. Může být pouze jeden pravý ninja. Mistře, cvičil jste přede mnou jiného komando ninju? Měl jsem před tebou jiného učně. Velmi silného. Hrozivého. Ale sešel z cesty a zbloudil k temné straně. Nyní se stal červeným ninjou. Přijde den, můj americký učni, poznáš to? Budeš muset sám čelit osudu.
Nyní jdi, komando ninjo. Počkej, Johne. Lori, jsi to ty? Ano, to jsem já, Johne. Lori, tvá žena, pamatuješ? Ale ty jsi mrtvá. Jak je to možné? Stroj času plukovníka Kinského. Lori, co byla zavražděna, byla z jiného časoprostoru. Tak proto byli ti zasraní ninjové vždy krok před námi. Tam v nám. Když Kinský poprvé objevil tu technologii, nejdříve ji nabídl Sovětskému svazu. Potom, jak byl bohatší, jeho hlad po moci rostl a rostl. A naše Jenny? Kde je? V budoucnosti, Johne. V roce 1998. Plukovník tam tajně trénuje svou velkou armádu. Pošli mě do budoucnosti. Udělej to pro Jenny. Přivedí zpátky, Johne. Vše může být takové, jako když jsme byli rodina. Ty, já a Jenny. Nelíbí se mi tvoje nové pyžamo. Může být pouze jeden pravý ninja.
A kurva, socdemáci vyhráli volby. Podívej, hledám svoji dceru. Viděl jsi ji? Pankáče nemám rád. Ahoj, tati. Chvilku jsme se neviděli. Jenny? Tolik jsi mi chyběl, tati. Jak je to možné? Rozloučili jsme se před 20 minutami. Myslím, že si máme hodně co říct. Jenny, bacha! Tati! Kowalski, ty zasranej komunistický toustovači. Počkej, tati, přeprogramovala jsem Kowalského. Pomohl mi přežít všechny ty dny bez tebe, tak je teď s námi. Fajn tě zas vidět, kámo. V jazykovém souboru můžou být nějaké chybky. Thank you.
Už jsem vám vyprávěl o tom Írovi, co za boha nechtěl chcípnout? Hopkinsi, tričku Hopkinsi. Přeložil Bubaček, upravil a namluvil Meloun. Seď na řítí a nic nemačkej, bo to není všecko. Říkám nic nemačkej a seď. Omlouvám se obyvatelům Prahy, kteří nepochopili, a gratuluji zbylé většině. Fakt to není všecko. Seď na řítí a čekej. O co tu sakra jde, Hopkinsi? Myslel jsem, že nás bereš zpět do osmdesátek. Nerozumím tomu. Udělal jsem vše podle návodu. Jejda, já mám hranaté kozy. Pozor na jazyk, zlatíčko. Kurva, můj biceps je taky hranatý. No, ještě lepší. Máš pravdu, Kovalsky. Něco tu nehraje. Můj plán byl dokonalý. Teď jste chycení v mém virtuálním světě. Teď, když komando ninjové nejsou na zemi. Nikdo nebude klást odpor mé mocné armádě prasat a ninjů. Svět je můj, leda, že byste byli schopni porazit všechny mé důstojníky napříč časem a dimenzemi. Nebo mám říct, úrovněmi? Sorry, nesnáším videohry. Hodně štěstí, Johnny, Kinsky, ty sráči, vrať se. A já myslela, že jsem mu natrhla prdel. Jak to, že je stále naživu? Máš pravdu, Kovalsky. My jsme komando ninjové a máme povinnost chránit osmdesátky. Hoď minci.